vůbec se do kampaně svého manžela nezapojila. Zůstává zahalena tajemstvím jako paní Kolombová. Reportéři televize Nova se snažili vystupovat, kde pracuje a jak tráví svůj volný čas. Co se jim podařilo zjistit, uvidíte už za 2 minuty v televizních novinách. Tajnou zbraní druhého kola prezidentských voleb se může stát i podpora od známých tváří. Oba kandidáti mají už po svém boku zástupy populárních osobností. My jsme ale pátrali ještě po dalších a ptali se, koho budou volit. Česká republika má za sebou jednu z nejmrazivějších nocí letošního roku. Rekordy sice nepadaly, ale na některých místech se teploty k těm arktickým hodně přiblížily. Obyvatele severní Moravy znovu trápí smog. V Ostravě bylo množství prachu v ovzduší překročeno 6-násobně, ve Věžňovicích na Karvinsku více než 7-násobně. Až do odvolání proto byla v Moravskoslezském. Kuriózní železniční nehoda se stala ve švédském hlavním městě Stockholmu. Žena tam ukradla vlak a pak s ním narazila do domu. Jeho obyvatelům se naštěstí nic nestalo. Sama žena, jak se ukázalo, uklízečka z depa, utrpěla vážná zranění. Dvojice Čechů zadržená v Řecku na ostrově Limnos za údajnou špionáž bude propuštěna na svobodu. Vývojáři počítačových her, kteří tam fotili vojenské objekty, Ivan Buchta a Martin Pezlar, dohromady musí zaplatit kauci v přepočtu 250 tisíc korun. Poté se budou moci vrátit ke svým rodinám. Dokonale promyšlenou loupež vyšetřují berlínští policisté. Do pobočky jedné banky někdo vykopal tunel dlouhý desítky metrů a vykradl trezor s bezpečnostními schránkami. Lupiči si vše naplánovali tak pečlivě, že o nich po celou dobu akce neměl nikdo ani nejmenší tušení. Rodiče a jejich dvě malé dcerky ze studénky na Novojičínsku skončili v nemocnici poté, co se přiotrávili oxidem uhelnatým z vadného průtokového ohřívače. Rodina naštěstí vyvázla bez vážnější újmy na zdraví. Hasiči opět varují majitele starších zařízení, aby nepodceňovali jejich pravidelné kontroly. Téměř 12 hodin byla neprůjezdná dálnice D8, a to kvůli převrácené cisterně. Nehoda se stala včera večer kolem 10. hodiny u Nové Vsi na Mělnicku. Jezdit se tam začalo až během dnešního dopoledne. Na místě nehody natáčela noční hlídka televize Nova. Necelý jeden den stačil přerovským policistům k dopadení zloděje, který za bílého dne. Nevšedního uprchlíka hledají záchranáři na Litoměřicku. Jde o Mývala Severního. Toho nejdřív lidé uviděli uvízlého na stromě v centru Roudnice nad Labem.